Takže když mám mluvit o té lidické holčičce, tak bych asi napřed šla ještě do té vzdálenější minulosti a to je ta situace, když byly v Terezínském památníku ukradeny ty nápisy. Tak to musím říct, že v té době už nám to tady hromadně, abych tak řekla, hnulo žlučí, protože taková zvůle a takové násilí vlastně na těch obětech pro nás bylo nepochopitelné. A když se to teď stalo v tom památníku Lidice s tou soškou té holčičky, tak to bylo emočně ještě na mnohem intenzivnější úrovni, protože my tady s dětmi samozřejmě také pracujeme a tak se tam udělala ta spojnice současné děti, minulé děti. Já jsem rodačka z Plzně a neustále se tam také vracím, protože tam mám u Plzně domek po rodičích. A k té Lidické, k tomu příběhu toho sousoší mám i takový velmi osobní vztah, protože vím, že sochařka Uchytilová také z Plzeňska pochází. A vím, že matrice toho sousoší je uložena v kostele Mariánské Týnici a že tam sochařka také dřív v regionálním muzeu měla expozici svých děl. A před více lety, asi tak před 10 lety, jsem tam byla, když ta expozice ještě existovala, teď už není přítomná. A mám tam takový zážitek s dopisem, který ta paní Uchytilová napsala české vládě. V takovém smyslu, že vždycky byla velkou českou vlastenkou a patriotkou, ale v té současné době, že se stydí za to, že je občanka České republiky, když česká vláda se tak velmi vlažně nebo negativně staví k tomu jejímu záměru uskutečnit památník lidickým dětem. A musím říct, že v tu chvíli, kdy se nám ten dopis četla, že mě to opravdu dojalo k slzám a možná i tenhle ten zážitek hrál trochu roli v tom našem rozhodnutí tady pro ty lidické děti něco udělat. Musím říct, že teda s tím nápadem něco pro to udělat jsem přišla sama. Ze dvou důvodů. Jeden byl ten, že jsem teda o tom věděla, že jsem si myslela, že se to nemůže tak nechat. A druhý byl, že jsem si ověřila na těch webových stránkách památníku Lidice, že sice to oznámili, že tam mají i tu veřejnou sbírku, ale v té době jsem vůbec nezaznamenala v médiích, že by to bylo nějak víc publikováno, že by už ta výzva šla na tu veřejnost. A tak jsem si řekla, že ty děti mají velkou moc, že můžou lecos dokázat. A obrátila jsem se na naše žáky, na jejich orgán, který se jmenuje Žákovská rada. A seznámila jsem je s tím, co se děje a zda by k tomu zaujali nějaké stanovisko i s tou myšlenkou, že bychom mohli udělat výzvu. A to musím říct, přijali spontánně tak nadšeně, až mě to překvapilo. I ty malé děti, které tady máme, my jsme 8. gymnázium a děti už k nám chodí do 6. třídy, tak hned řekli, ano, my bychom takovou výzvu donesli i na naše bývalé školy, takže okamžitě se vlastně zrodila ta myšlenka, jak to budeme distribuovat. Nás to tady jako poměrně hodně rozladilo a mě třeba v podstatě asi můžu říct, že i potěšilo to, že to rozladilo i děti, protože dost často se ty děti vnímají jako děti cynické a bez zájmu. Tak přesto tohleto, když jsme jim interpretovali, tak byly jaksi jednak překvapené, že se to vůbec může stát a víceméně rozladěné, takže nějakým způsobem je získat pro tu akci nebyl žádný velký problém a naopak myslím, že do toho šli s velkou vervou a chutí, protože jak říkám, dnešní doba teda není moc úctyplná a že by měla nějakou úctu k hodnotám, ale tohle to myslím, že bylo tak jako tolik přes čáru, že to prostě hnulo nejenom tedy námi dospělými, ale i těmi dětmi, tak proto se myslím do toho pustili s velkým elánem. Já jsem se to dozvěděla ve škole a později i vlastně v médiích a docela mě to teda, musím říct, rozhodilo taky, protože asi v první třídě jsem u toho památníku byla a už tehdy to byl velký zážitek, neopakovatelný. A chtěla jsem s tím už ze začátku vlastně něco udělat a jsem ráda, že naše škola to podpořila. No my jsme právě, jsem dřív taky s Marí byla na tom projektu Brundí bár, jak jsme dělali. A tam jsme právě byli u toho pomníku, tak si to jako na to pamatuju a taky mě to, jsem se s tím setkala, no jsem se o tom dozvěděla v televizi, v televizních novinách a prostě to na mě zapůsobilo a tak jsem taky prostě chtěla to nějak podpořit, aby se to znovu
dalo dohromady. Výzva teda byla, my děti to dokážeme, vrátíme lidickou holčičku domů. Představa už dětí byla taková, že nechtějí vybírat po 50 koruně, ale že chtějí vlastně nastavit takové aktivity ve škole, které by peníze přinesly. To se mně líbilo, to bylo to první. To druhé, že teda to nezůstane jenom jako otázka školy, ale že se budeme snažit zasáhnout i další školy a jiné instituce a že teda oslovíme také rodičovskou veřejnost. Takže těmi směry ta naše výzva šla, napřed teda výzvou u nás na internetových stránkách, na dostupné maily, které jsme měli, a to znamená i mailové adresy škol našich spřátelených, které máme. A potom díky jedné mamince, která má u nás syny v primě a v sekundě, to šlo i na některé portály webové, jako je Aktuálně a další, které už si nepamatuji, a šlo to i do tištěných médií. Ale myslím si, že ty naše děti jsou vůbec jako k těm moderním dějinám docela vstřícní, že se o to hodně zajímají a že ta doba toho 20. století je pro ně dobou teda velmi zajímavou, kterou oni jako chtějí něco vědět a která jim něco říká. Když bylo to odhalení té sošky, tak děti mohly přinést symbolický šest na 6000 korun. Takže 6000 korun bez toho sběru. Ten sběr ještě nevím, jaký je výtěžek, protože pořád ty papírny nám nedali ty peníze. Ale 6000 korun děti opravdu vybrali tím způsobem, jak jsem říkala, těmi jinými aktivitami, ne že by vybírali po nějaké konkrétní částce. Od rodičů jsme měli převážně kladné reakce, řekla bych v té oblasti výchovné a morální, už méně v té oblasti, že by skutečně ty peníze se sypaly, ale to si možná mysleli, že mají ty děti taky udělat. Mm-hmm. A jeden ohlas byl vyloženě negativní, že jim ta výzva připomíná propagandu 50. let. Mm-hmm. Takže tam jsme byli jakoby odmítnuti. A ještě s takovým ironickým podtextem, kdyby se vám byla soška nestratila, tak ani nemůžete dát najevo svou ušlechtilost. A pak jsme obeslali samozřejmě naše spřátelené instituce a na základě této výzvy, a to se mohla sledovat opravdu jenom na tom přehledu lidického památníku, ty dárce, jsem zjistila, že se vybralo přes 17 000 korun. A možná bych i mohla říct, kdo byli ti největší, protože tam je to stejně veřejné. Tak to určitě bylo Židovské muzeum a určitě to byla banka Oberbank. To je jedna z našich bank a ta teda taky takhle věnovala peníze. A pak to byly menší částky od různých institucí, které známe. A jedna naše spřátelená škola v Německu v Ulmu poslala na ten účet 200 eur s tím, že to berou taky jako velkou výchovnou práci z jejich strany, protože jsou tam taky takový, řekla bych, osvícení učitelé, kteří vědí, že to česko-německé vyrovnání, které částečně už proběhlo, částečně pořád ještě probíhá, se musí taky pořád podporovat. A to byl jedna z těch cest, jak oni to taky udělali. Jinak my máme dost partnerských škol v Německu, ty třídy sem jezdí a téměř pravidelně k tomu patří i návštěva v památníku Terezín. A musím říct, že naši žáci teda s tou terezínskou historií jsou po této stránce velmi dobře obeznámeni. Před několika lety, v roce 2004, jsme měli ještě jednu velkou akci, která k tomu také přispěla. V té době zasedalo v Praze 13. fórum německé společnosti Else Laske Schüler Gesellschaft. A oni nás prvé požádali, jestli bychom k tomu zasedání nenastudovali dětskou operu Brundibár. A k tomu jsme zvolili a v rámci toho zasedání se ta opera hrála na Židovské radnici v Praze. A byl to jeden z největších emočních mých zážitků v podstatě z života. Jednak se tam sešla židovská obec pražská, jednak tam byla přítomná paní Greta Klingsberg, která v tom Terezíně jako holčička byla zavřená jako židovka a hrála tu jednu hlavní roli v té opeře Brundibár. A s tou děti taky měly ještě besedu tady, ona jim říkala o svém osudu, osudu své sestry. Zatímco tady ta paní přežila i Osvětim, i muniční továrnu v Drážďanech, tak její sestřička skončila v tom Osvětimi. A
vlastně vyprávěla jim také o tom svém dalším osudu a přes celá ta léta si, protože ta opera byla česká, tu nastudovali v češtině, tak ona ještě umí česky a mohla s dětmi tu operu zpívat. A ty naše děti některé, které jsou na gymnáziu, v tom hrály, takže tam se to krásně spojilo. Ale to je pořád ta terezínská stopa. Ale já jsem taky toho názoru, že ta jakoby lidická stopa je taky nevymazatelná a i když Němci většinou, německé třídy mají větší zájem o ten Terezín, tak my podporujeme i tenhle ten zájem o ty dějiny, teda jenom česko-německé nebo německo-české a z toho důvodu teda také ta angažovanost k tomu, té, celé té záležitosti s tou holčičkou. Byla to určitě Buštěhradská škola, to jsem si všimla, která prvně udělala tu sbírku hned a potom měli ten velký benefiční koncert, takže to bych řekla, že asi už tak místně dané, že ty školy místní se tak angažují, ale já to beru jako vlastně naší povinnost, vůbec povinnost asi všech učitelů nebo všech škol, ale škole, která je takhle zaměřená, jako jsme my, tak zvlášť. A učitelský sbor a děti to dokonale pochopili. A i to, že jako děti se budou angažovat. A tím jsme také trošku nahráli té jejich zkušenosti s tím Brundibárem, kde vlastně také děti to zlo v té opeře vyhnali. Takže a to jim došlo, že to tak je. Ještě další dvě věci byly pro nás velmi významné. Že jako první na tu naši výzvu z Lidic reagoval pan Horejšovský, který je jedno z přeživších lidických dětí a taky nám to tak napsal. Bylo mi 16 dnů, když mě vzali mamince a se slzami v očích vlastně jsem se dozvěděl o vaší iniciativě a to pro ty děti tady bylo zase takovým tím dalším povzbuzením, že ještě tu někdo je, kdo také tak byl postižen. A potom pan ředitel památníku vlastně dětem vzkázal, že si váží toho a že kdykoliv teď budou chtít památník navštívit, takže jakoby mají vstup zdarma, tak to je taky potěšilo. Pak šlo o to, že bychom se chtěli zúčastnit toho odhalení sochy a ukázalo se, že to ve 2 hodiny odpoledne a to už tady výuka nebyla a přesto se našlo dostatek dětí, které řekly, že tam pojedou. Takže i věnovali ten svůj volný čas pro to, aby tam mohli se dostavit. A s tím souvisí ještě jedna další věc. Nepředali tam jenom ten šek, ale předali i takový obrázek té sošky, který spontánně namalovala jedna dívka. Chtěla s tím vystoupit v nějaké soutěži terezínského památníku původně, ale potom jsme řekli, nechali jsme to zarámovat. Ona pod to prvé napsala, člověk by řekl, že v téhle té době a tady se něco takového nemůže stát. Škola to navrhla, že bych to mohla i dát v podstatě při tom předávání, nebo při tom odhalování té sochy, tak se zrodil ten nápad, že by se to mohlo předat. My jsme vlastně poskytovali některým těm médiím, především těm internetovým, takové interview taky s ní. A má první otázka byla, víš něco o lidických dětech? A ona řekla, ano, já jsem hrála v opeře Brundibár a prvé jsme měli takový projekt, že jsme jeli i do Lidic a tam jsem se s tím seznámila. A když jsem se ptala, jestli si myslí, že děti můžou něco udělat, tak ona řekla, no přece musíme ukázat, že si to nenecháme líbit. Takže a to je dívka z 8. třídy.